Do východiště po stanách němý sochy, železný vrata se otvírají, tak už jsem tady, prý pojďte dál, začíná prohlídka. Největší galerie světa. Je v obrazu zrovna vles a v okovech dva malíři nadírají na černo poslední zeď a v dalších stále o zemi se valí krev, všude kolem visí kříže, hrůzo je najíde. Okna tu mají zastění. Venku prej není nic vidění. Zadní dveří stojíme, vysí tam těžkej zámek.
dál už prej nesmíme. Zámek z tý dlouhej spáhle, prej tam je rekonstrukce, mají tam hodně práce. Mám zkusit jimi přijít, ale už nebudu na vstupný. Teď se tam ale nesmí, povídá maska, v tu chvíli je mi to jasný. Tam je přece